Dobrý den, jsou tu polední televizní noviny a Petra Svoboda, vítejte u nich. Začneme loupežným přepadením, které se stalo včera večer v Aši na Chebsku a jehož pachatele policisté brzy po činu dopadli. V poutech skončila teprve 23letá dosud bezúhonná žena. Stovky plzeňských odběratelů zůstávají po včerejším výbuchu v technologické šachtě stále bez plynu. Při dopolední explozi se zranilo 7 dělníků, jeden z nich byl v kritickém stavu. Sociální demokraté, hnutí ANO a lidovci představili koaliční smlouvu. Ta počítá s různými změnami, například s tím, že zruší většinu poplatků ve zdravotnictví. Nelítostný rozsudek v Koreji. Na popravišti tentokrát skončil strýc vůdce Kim Jong-una. Dívejte se už za chvíli v poledních televizních novinách. Česko pokryla mlha a inverze, a to hlavně v nížinách. Způsobila ji tlaková výše Barnia, která podle meteorologů udrží inverzi minimálně týden. Podstatně lepší podmínky k lyžování jsou už v Krkonoších. Ve Vrchlabí je právě teď Filip Půl. Motocyklový závodník a účastník závodu Paříž-Dakar Martin Macek stanul před soudem za krádež 24-tunové lokomotivy. Více vám řekneme už za chvíli v poledních televizních novinách. Život druhého nejmocnějšího muže Severní Koreje, strýce vůdce Kim Jong-una, skončil popravou. Po vynesení rozsudku soud poslal strýce odsouzeného za velezradu a připravování státního převratu okamžitě na smrt. Spojené státy to označily za další důkaz brutality severokorejského režimu.